Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude jak na luštěniny. Jenom chci v rychlosti říct, že tato nová rubrika bude ta slibovaná jakoby abeceda, ale chtěla bych to vzít trošku po nějakých kategoriích, abych vám prostě neříkala potom u každých fazolí a čočky vždycky jakoby to stejný, takže teďka to bude prostě takhle a chtěla bych vám víc než nějaký informace, jaký to obsahuje vitamíny a tak, předat prostě nějaký rady, třeba čeho se vyvarovat, nebo jak to třeba udělat tak, aby to bylo chutnější, nebo lépe stravitelný, nebo aby prostě jste s tím třeba někoho víc zaujali, než jim uděláte jenom třeba čočku na kyselo. Jako první jsem se teda vybrala luštěniny a to hlavně z toho důvodu, že si myslím, že to je jedna z takových velkých potravin, kterou začnete jíst víc, jakmile se prostě přikloníte na nějakou veganskou stravu. Já upřímně, když se vzpomenu dřív, tak jsme měli čočku tak jednou za rok, možná jednou za půl roku a jinak jsme vůbec žádný luštěniny nedělali. Cizrnu jsem třeba vůbec neznala, fazole si taky nepamatuju, že bychom nějak doma dělali, takže z tohohle důvodu jsem se rozhodla, že zařadím luštěniny jako první. Určitě teda všichni znáte cizrnu, určitě znáte hrách, určitě znáte čočku, kromě zelený a červený je i černá, možná ještě i nějaká další, takže to určitě taky doporučuji, každá je totiž chuťově trochu jiná a i jinak se s ní pracuje. Potom jsou i fazole, kterých je taky strašně moc velká škála, jsou bílí, jsou černý, jsou adzuki, to jsou takový červený, nebo mungo fazolky, ty jsou malý, ty se skvěle klíčej, takže to určitě vám doporučuji nesetrvat jenom u jedné potraviny, ale vyzkoušet všechny ostatní. Další, co je opravdu důležitý a myslím si, že to z začátku třeba víc lidí podcení, nebo aspoň my jsme takový byli a myslím si, že i víc z vás podle toho, co mi píšete, je, že opravdu si dejte práci s tím a pořádně ty luštěniny umíte, než je dáte namočit, pak třeba já je máčím vždycky přes noc, ať se mají máčet 3 hodiny nebo 10, tak to vždycky máčím přes noc, aby to prostě opravdu mělo čas pořádně se namočit. Potom vyleju tu vodu a několikrát to propláchnu, dokud to zase není úplně čistý, ona jinak vám ta voda začne úplně jakoby pěnit a tak, takže opravdu proplachovat prostě dokud to není úplně čistý. A potom, když to uvařím, tak to většinou znova proplachuju, protože opravdu určitě i znáte, že vaříte prostě třeba čočku a začne se vám na tom dělat úplně taková jakoby našedlá pěna a přitom jste ji předtím několikrát propláchli, takže tohle je všechno to, co vám právě pak v tom břichu a všude bude dělat takovou tu neplechu, což prostě přesně jako nechcem. Takže to je první věc, určitě si tu čočku, fazole, hrách, cizrnu, cokoliv dalšího pořádně jakoby upravit a opravdu to nepodcenit. Další, co se týče, tak určitě právě známe všichni čočku na kyselo, čočkovou polívku, anebo prostě třeba jen tak uvařený fazole, ale ty věci jakoby takhle sami o sobě taky nemají žádnou výraznou jakoby chuť extra, takže určitě je důležitý z toho zkoušet různé věci vyrábět. Ze všech luštěnin jde vyrobit super karbanátky, jenom tím, že tu uvařenou luštěninu rozmixujete, okořeníte a dáte pít nebo osmažíte. To je úplně to nejjednodušší a určitě mám na blogu několik receptů a vůbec na všechny recepty z luštěnin, který na blogu mám, tak vám nechám odkaz dole v infoboxu, takže se určitě můžete inspirovat aspoň takhle něčím. Teďka jsem třeba zkoušela dělat i z čočky normálně sekanou v celku, taky to šlo, taky to bylo super. Taky se dají třeba z fazolí dělat brownies, koláče normálně naslano, nebo jsem dělala z cizerny dort normálně, takže opravdu ty lušeniny jdou využít naslano i na sladko. U spousty zahraničních youtuberů jsem viděla, že se dávají i fazole do smoothie. Musím říct, že jsem to zkoušela i naklíčený, i uvařený a že to mi třeba moc nechutnalo, že to mi přišlo, že ono je to sice bez chuti, ale stejně to tam trošku cítíte i v těch pečených sladkých věcí. Trošku tu luštěninu ucítíte, i když já tam třeba dávám pak hodně kaká a takovýhle věcí, že to jakoby podle mě přehluší, tak stejně to tam cítit je. Já osobně se snažím, aby jsme luštěninu měli každý den a když ne v takovýhle přímý formě, tak nějaký výrobek z ní. Nejčastěji se setkáme tady jako u nás s výrobkama ze soji, takže tofu, tempeh, sojový mlíko, tohle jsou vlastně zase všechno sojový výrobky. Soja se jinak dá sehnat i normálně samostatná, vypadá to prostě stejně jako nějaký fazole, menší,
menší fazole. Můžete si i doma dělat sojivý mlíko, taky jsem to zkoušela, taky to jde, určitě najdete spoustu návodů na internetu, je to jednoduchý, ale podle mě to je třeba zbytečně jakoby složitý, ale samozřejmě, že jestli se chcete dát po nějaký jako ekocestě, tak je to určitě ekologičtější, než si kupovat nějaký tetrapaky. Ale dá se i tohleto jakoby sehnat už levně, třeba v DMku prostě za 40 korun seženete rostlinný mlíka a myslím si, že sojový je tam dokonce za 35 a je i obohacený o vápník, když je tam u toho napsaný to kalcium a i ze super zdroje, že někdy jakoby jsou věci takhle jakoby fortifikovaný, jakoby obohacený o něco a je to třeba nějaký zdroj, který tělo špatně jakoby vstřebá, ale zrovna tyhle ty mlíka z DMK jsou obohacený o nějakou řasu mořskou, která se vám prostě jakoby dobře vstřebá, takže i ten vápník se vůbec jako nemusíte bát. Co se týče tofu, tak je mnoho druhů, takový úplně nejčastější si myslím, že je od Sunfoodu a od Luntera. Jestli s tofu začínáte a vůbec jakoby tu potravinu neznáte, tak vám doporučuji spíš ten Sunfood. Přijde mi ty tofu takový pevnější, chutnější, třeba uzený tofu od Sunfood si myslím, že si spousta lidí i neveganů koupí jako z chutí, protože je to opravdu dobrý. Tak vám doporučím ze začátku si ty tofu nedusit, ale prostě dát si tam třeba trošku nějaký oleje, anebo to pít, dát pít do trouby, protože já jsem třeba poprvé, moje první zkušenosti s tofu byly v nějaký dietě, kdy jsem si to tofu jako dusila. A když si třeba bílý tofu, nebo i to uzený, a ještě jako dáte podusit a bez žádného koření, tak to prostě opravdu jako nebude dobrý a nebude vám to chutnout. Proto opravdu doporučuji spíš si to osmahnout a když chcete nějakou méně tučnou variantu, tak ideální dát pít do trouby. Ono to trochu skřupatí a bude vám to určitě chutnat víc. Další super potravinou je tempeh. Ten je vlastně z celých sojových bobů a je fermentovaný, takže je taky to prostě zdravý a ten mě třeba osobně fakt jakoby chutná hodně. Vím, že jsem to i v minulý práci nějak jsme to tam ochutnávali a i všem jakoby ostatním, který to vůbec neznali, tak to chutnalo. Někomu to připomínalo makrelu, jak je to uzený, někomu to připomínalo uzený sýr a tak různě, takže to si myslím, že je chuťově opravdu dobrý. A taky třeba to jde nakrájet na slabý proužky a fakt se to jako opít do hodně křupava, jde to dát pít do trouby, dělali jsme z toho různý špízy, jde to jakoby udělat do nějaký omáčky, když chcete, opravdu z toho jde vymyslet úplně cokoliv. Co se týče taky takový potraviny jako ze soji, která si myslím, že je snad nejlevnější a hodně se asi taky prodává i spousta lidí to třeba kupuje, protože chtějí jako ušetřit, když nejedí maso a to jsou takový ty klasický sojový granulát, sojový nudličky, sojový kostky a tak. To je něco, co já osobně třeba tolik nevyhledávám, ale je pravda, že teďka už jsme taky vymysleli, jak si to občas udělat docela chutně, takže někdy už si teďka ty sojový kostky taky uděláme, nebo na Vánoce jsme měli sojový řízky, to je taky jedna jako z věcí, co je docela dobrá z toho. Pořádně z toho vymačkat tu vodu, protože to je to, co vám to pak dělá takový jako gumový. Potom naložit, no a když to chcete mít opravdu dobrý, tak to pak prostě usmažit na hodně olej, protože potom je to prostě takový křupavý a není to tolik žížlavý. Taky se hodně vyrábí různý luštěninový pomazánky, třeba od Luntera, to určitě všichni znáte a většinou je základem právě to, co zbyde jakoby po výrobě tofu, nějaká ta sojová okara si myslím, že se to jmenuje a je to pak prostě dochucený něčím dalším, nebo se dělá hodně humus, to je zase pomazánka jakoby z cizrny, takže to vám taky určitě doporučuji vyzkoušet a vůbec jako všechny tyhle ty potraviny, co jsem vyjmenovala, tak si určitě vyzkoušejte. Vždycky to chce najít si nějaký recept, nikdy, když si prostě uvaříte fazole bez ničeho a dáte se do misky, třeba nevím, s kečupem, tak vám to asi chutnat nebude, ale jakmile už to zamícháte do nějaký zeleninový směsi nebo cokoliv dalšího, tak vám to určitě chutnat bude. Jednu takovou trošku jako odbornější informaci bych vám chtěla jenom říct, že určitě vám spousta lidí bude oponovat tím, že luštěniny nejsou plnohodnotné bílkoviny a to jediný, proč to tak je, že nemají plný to spektrum aminokyselin.
což znamená, že prostě to maso má všechny ty aminokyseliny a ta luštěnina ne. Ale jediný, co stačí, abyste toho plného spektra docílili, je právě ty luštěniny různě obměňovat. Jeden den si dát čočku, ve středu si dát hrách, v pátek fazole a ideálně to kombinovat vždycky s nějakou obilninou, takže jednou si to dám s rýží, jednou si to dám s kukuřičnýma těstovinama, jednou si to dám tu pomazánku, nevím, na pšeničný rohlík a takovým způsobem jakoby s těma potravinama pracovat, abyste prostě to spektrum jako měli obsáhlý. Nemusí to být vždycky jako v rámci jednoho jídla, může to být v rámci dne, ideálně když se kouknete třeba na týden a budete si moc říct, že jste měli čočku, hrách, i soju, že jste měli pšenici, kukuřici, pohanku, jáhle, že jste měli všechny možné druhy ovoce, zeleniny a tak dále. Takže ideální, jako já vždycky se soustředím takhle třeba na ten celý týden. Pokud nejste schopný se na to jakoby takovýmhle způsobem soustředit, tak myslet prostě, abyste za ten den měli nějakou luštěninu, nějakou obilninu a aby se to prostě aspoň trochu obměňovalo. Schválně mi taky dolů napište, jak to máte vy s luštěninama jakoby třeba v tuhle tu chvíli, pokud ještě nejste na nějaký veganský stravě, a nebo jak jste to měli právě před přechodem na veganskou stravu, jestli jste třeba doma dělali luštěniny, jestli to jako jste znali, nebo jestli to bylo taky o tom, že jste měli jednou na Vánoce čočkovou nebo hrachovou polívku a třeba jednou do roka čočku na kyselo ve školní jídelně. Takže to mi určitě dejte vědět, protože myslím si, že to fakt jakoby škoda, jsou ty potraviny levný, dobře dostupný v každém supermarketu, v každý malý večerce a přitom je tolik lidí prostě skoro vůbec nejí. Já nevím, jestli jsem teďka jakoby úplně splnila třeba to, co vy jste od tohle videa očekávali. Mně totiž přijde prostě nesmysl, abych vám tady vykládala třeba celý video jenom o čočce, abych vám prostě říkala, jaký jsou druhy a jakým s tím je rozdíl a že tato má prostě o 2 gramy bílkovin víc a tato o gram míň a tak, protože si myslím, že jste se z toho nic nevzali. Chtěla bych prostě takhle postupně jakoby projet všechny ty kategorie potravin, někdy pak třeba ke konci udělat opravdu nějaký potraviny, který třeba neznáte, protože třeba hodně se mě ptáte, nevím, na kakaový máslo, hodně se mě ptáte na ty různý syrupy a takovýhle věci, tamary nebo třeba misopastu. Takže to jsou věci, které bych pak třeba nechala zvlášť a bylo by to vyloženě takhle o těch jmenovitých jednotlivých potravinách, ale když mají takhle toho hodně společného, jako třeba příště se chystám na obilniny, který prostě taky ze všech skoro jde udělat nějaká kaše, tak jelikož jdou udělat ty kaše stejně, tak prostě bych to chtěla dát takhle do jednoho videa. Takže mi určitě dejte vědět, jestli to pro vás je takhle nějak přínosný. Mně to přijde docela jako fajn, nemůžu vám tady vykládat a ani by vás to nebavilo. Vyloženě jako udělejte si čočku tak, s tímhle, pak tam přidejte cibuli a tak. Na to jsou jiný videa, ale tady jsem prostě jenom chtěla upozornit na to, třeba čemu se vyhnout, co vyzkoušet a že prostě se ty věci dají využít opravdu na 1000 způsobů. Proto pod tím budete mít vždycky ty recepty, že si budete moct rovnou třeba něco vyzkoušet a mně to přijde takhle docela fajn, ale určitě mi dejte vědět, jestli byste si to představili nějak jinak, jestli se vám tohleto líbí a jestli budete chtít teda nějaký další videa. Určitě by tam byly obilniny, určitě by tam pak bylo třeba nějaký ovoce, zeleninu, protože myslím si, že třeba je to prostě o tom, jak se to dokážeme připravit a pak vám bude chutnat třeba i to, co si myslíte, že by vám nechutnalo. Takže já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa, budu se těšit u nějakého dalšího. Mějte se krásně a ahoj!